Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Asi slyšíte, že mi tady někdo v pozadí vě, nebo štěká mu pes, teda moje psice. Dneska jsem se zaměřila na svoje laky na nechty, protože jsem trochu ujetá na laky, teda možná i na více do věcí. A mám to takovou malou sbírečku laků na nechty. A vyrobila jsem si takový jako malý vzorníček, jak vidíte, kde mám všechny různé láčky. Už jsem jako musela to začít i z druhé strany, protože se mi tam opravdu skutečně nevešly. A doufám, že něco uslyšíte díky tomu teda štěkání tady. Já mám strašně ráda laky na nechty. Prostě mám ráda, já teda mám velice krátký nechty, jak sami vidíte. Mám je krátký, protože se mi strašně lámou. Zaprvé kvůli práci to potřebuju. Mám teď přírodní nechty svoje. Mívala jsem ještě před loni vlastně udělaný nechty. Bohužel teda jsou nyní přírodní, nebo bohužel. Oni jsou super, že jsou přírodní, ale díky tomu se mi strašně třepí, lámou. To se nevydrží dlouhý, já je teda kvůli práci vlastně ani mít dlouhý jakoby nemůžu, ale díky tomu, že jsou krátký, tak jim suší především tmavší laky těm nechtům. Nebo aspoň mým nechtům teda, jo. Takže mám spoustu laků, já mám ráda hodně ty tmavý barvy. A musím říct, že samozřejmě moje taková stálice, kterou mám strašně ráda, jsou laky červený. Ty prostě absolutně miluju. Mám spoustu různých značek, samozřejmě v tom mám totální chaos, takže to je taková klasika. Spoustu laků najdete u mě určitě na blogu, je tam všechno popsaný. Těch červených, tam jich je samozřejmě mnohem víc, je celá spousta. Mám dva takový asi, jakoby, který preferu, který mám strašně ráda. Jeden je od Gabriely Salvete, tady ten enamel. Je to se zpevňovačem a je to taková nádherná jakoby, červeno-růžovo-vínová barva. Záleží na tom, kolik vrstev samozřejmě dáte, je to číslo 115. Opravdu nádherná, nádherná barvička. A pak mám takovou stálici, který už mám fakt asi pátej. A to je opět, nevím proč, ale prostě ty laky fakt hodně vydrží, ač teda zrovna Gabrielu opravdu nemusím, jo. Jako na jiný věci, myslím, nechci ji zase nějak hanit. A to je vlastně v podstatě to stejný, akorát nějaký ještě asi starší balení. A to je nějaký odstín 07. Taky nádherná vínová, ta je teda z perletí, ta druhá byla bez perletí. A to používám i třeba na nohy nebo na ruce, prostě mám strašně tyhle ty laky ráda. A pak mám ještě takovou jednu jakoby další, a to je tenhle ten 60-sekundový rimel, jestli uvidíte. A ten má naprosto perfektní štěteček, nebo někomu teda se říká, že se jakoby už s ním špatně dělá. Mně se s ním lakuje perfektně, jo. On má takovej jako placatej štěteček. A díky tomu samozřejmě jakoby ve dvou tazích udělám já celý nehe, takže za mě prostě super. Tak, pak tu mám samozřejmě třeba tenhle od Elfu. Elfí lak je taky super, stojí kolem 60 korun, takže úplně parádní cena. Tenhle ten je cranberry a taky nádherná, nádherná vínová tmavá barvička, jo. Když se zaměřím teda na Elf, tak to mám ještě další, jak teda mám docela hodně. No, jak mám od třeho hodně, ale který mám opravdu hodně ráda teďkon. Tak je. Tenhle ten temně modrý, on teda vypadá jako černý na ruce, ale má takový úžasný odlesky do tmavě modrá. Pak to mám takový ten nádherný, jakoby šedej s metalovými odleskama, všechno 100% najdete na blogu. A co mám hodně ráda, docela taková, jakoby určitě, možná to znáte, možná ne, tenhle ten matující lak, výborná věc. Když chcete právě nějaký třeba obyčejnější lak, nebo už vás nebaví, tak jakoby zmatovat, super úplně, jo. No a pak to samozřejmě mám různý, jakoby zelený a oranžový a další a zlatý a hnědý laky, taky mám strašně ráda, které mám zrovna na sobě, nevím, jestli bude vidět. Takže laky takový ty hnědý třeba barvy, i ty krakelovací mám ráda. Bez čeho se rozhodně neobejdu, jsou tyhle ty kapky urychlovací. A tyhle jsou úplně obyčejně od Essence a jsou super. Jsou super, stály malinko, nevím, 60 korun, jsou úplně skvělý. Kápnete vždycky na ten lak dvě kapičky a ten lak je v podstatě skoro suché, jo. Tak když mi přišla tady moje psice si hrát až sem, takže mi tady to bude ještě, nevím, co štěkat, nebo co mi tady bude dělat, jo. Tak, těch barev je spousta, to spíš jsem vám jenom tak jako chtěla ukázat na ukázku, protože prostě já ani nevím, jak bych vám to ukázala, jo, že těch laků fakt já jsem ujetá na všechny různé barvy, zelený, růžový, fialový, prostě já mám ráda strašně moc jakoby barev. Tenhle ten je třeba krásný, taky jsem ho dávala na blog od Dermacolu.
Mineral Power se jmenuje. A je to taková překrásná, velice jakoby jemná barva, takže super pro někoho, kdo nemá rád výrazně líčení, nechty. Je to 11, je to taková nádherná jakoby hnědobéžová s fialovým takovým odleskem, jo. Nádherná, opravdu krásná barva a docela i musím říct, že drží, takže super. Co mám ráda ještě za laky, je ty rimelky Lycra Pro. To jsou, musím říct, taky super laky. U mě teda neexistuje žádný pravidlo, jako že up to 10 days a podobně, jako jo, že vydrž 10 dní, 6 dní, 5 dní, absolutně neměla vydrží tak den, jako když jsem hodně dobrá 2 dny, jo. A to musím jako říct, že mám třeba myčku, takže nemiju nic v ruce, prostě mi nevydrží. Mimochodem tato růžová nebo starorůžová, taky nádherná barva, to je za odstín. 306 Velvet Rose, taky nádherná. Takže tyhle laky mám hodně ráda. Co tu mám ještě za něco, za značky? Musím říct, že tohle to jsou asi laky, které mě vyhovují nejvíc. Je jich tady spousta, ale to bychom to bylo do zítra. Takže to bylo jenom něco malinko o mojí maličké sbírce laků. A budu se těšit, třeba řekněte mi, napište mi, co máte vy rádi za laky, za různé značky nebo barvy. Vidíte, že toho tady mám hodně. Moje Anise mi sem nacpe až asi do foťáku. Tak, to bylo všechno, děkuju za zhlídnutí a budu se těšit na vaše komentáře, tipy, triky. Mimochodem, strašně bych potřebovala vědět, jestli nemáte někdo stejný problém jako já, lámavý nechty, já používám vápní podnechty, používám různý oleje, výživný kůry a tak dál. Lak mi opravdu vydrží jeden den, opravdu přísahám, nadlak, podlak, dvě vrstvy laků, prostě na kůžičky a já nevím co, všechno jsem použila, všechno možný, absolutně mi ten lak nedrží. Co děláte? Poraďte mi. Nemám žádný lak, který by mi držel díl než 2 dny. A musím říct, že teda jako je to docela makačka, protože když každý 2 dny se 3 dětma lakujete nechty a do toho samozřejmě máte milion jiných věcí a ještě teda ke všemu vám ten lak se hned druhý den začne odlupovat, tak je to naprosto strašný a já jsem z toho docela už jako bezmocná, že jsem začala přemýšlet o tom, že zase se a budu muset vrhnout do umělých nechtů, což bych teda nerada. Ale pokud znáte nějaký tip, trik nebo já nevím, nějaký super lak, který opravdu vydrží, nadlak, něco, poraďte mi, budu nesmírně ráda. Já velice ráda používám taky, opět najdete u mě na blogu, tuhletu značku Four Seasons, určitě znáte, mám od ní spoustu věcí, mám od ní, já nevím, vápník na nechty a různý jakoby nadlaky a všechno možný. A jakoby je velmi dobrý, taky mám teda i jiný ještě tyhle ty různý všechny zlepšovače, protože jsem skoupila, co se dalo, že jo, různý na necht, na kůžičky. Ale prostě fakt mi ten lak nedrží, jakýkoliv, je to jedno, jestli je lak za 300 nebo za 50 korun, nedrží. Poraďte mi, budu strašně ráda. Mějte se krásně, budu se těšit na vaše nějaký vzorníčky, laky, tipy a tak dál. Mějte se hezky, ahoj u příštího videa. Čau.